Prostě musíte pustit na tom Spotify. Tak je uděláme! Udělejte. Tak pojďte s náma. Počkej, se srovnám, upadlo mi něco. Rovnej to! Dneska je to velký svátek naší kapele, bubeník je střízlivý po dlouhé době. My bychom chtěli poblahopřát. Ale kytarista už jo, takže... Ještě není. Happy birthday! Krasota a